Zrovna jsme vstali, je asi 7:30, rozjezdit se pojedeme do ostravského Trojhaly a potom do Karviné na exhibici. Borec zde. A barevnost? V pohodě. Já doufám, že jeden dobře, ty vole. Šlo to jo. Tam je celkem dobrý spotík. Vchod. Tam je otevřený. Je starý. Ale kouž je to tady jako solidní. Jo, no jak na ledu. Praslinka. Odrovnáme to dneska. Odrovnáme ho. Tady už se maká na tom, aby jsme si pořádně zajezdili. Takhle daleko? No i když možná trošku dál, víš. Federal Vosk doporučí placená reklama. Takže zrovna jsme naložili kola a vydali se na exhibici a zjistili jsme, že se akce z důvodu deště ruší. Takže jdeme aspoň zajezdit do nové haly, kterou rekonstruuje David Chrápek. Dělá tam vlastně rampy nové. Zatím tam je teda jenom bedna a účko, ale zkusíme na tom něco vymyslet. Takže jsme tady, jak můžete vidět, tak se to tady celé krásně staví. Bude to druhý Woodward? No, určitě, ale tady s tím asi ne. 1.8 VIP radiusu, 1.8 bar a 5.4 radiusu, nahned. Pojď si. V této hale je mnoho druhů zábavy. Yeah. Fuj. Hovado. Vole, konečně. Pojď něco do radiusu na video. Dávaj. Yeah. Oh. Nice. Yeah. Salto, vole, pojď. Hesni. Nakonec videa, salto, pojď. Pojď. Rychle. Oh, shit. Nice, pojď si. Yes. Yeah.
Takže baterky se bohužel vybíjí, zrovna když máme pro sebe celou halu, tak asi uvidíte až další trénink, tak se mějte zatím. Čus.